Tak. Dobrý den. Dobrý den. Tak se posaďte naproti mě. O to tak jste... Z Brna. Z Brna. Z Komína. A ze které školy? Mateřské. Z Mateřské. Vy ještě nejste školáci? Ne. A kdo už půjde po prázdninách do školy? Ty až ten další rok? Ale Savinko, teď to není pravda. Pardon. Tak, děcka, já bych se vás třeba chtěla zeptat, jestli už někdo někdy viděl moře. Já jezdím k moři. Ty jezdíš k moři, ty taky? Tak já taky. No to je ono, ten viděl moře v televizi a v moři. Já jsem taky viděl v televizi. No. A viděli jste, jak ti potápěči na tom dně mořském se prochází a co je tam všechno vidět? Ano, to já jsem viděl v mořských hlubinách. Viděl jsi v mořských hlubinách? Já se potápím v bazénu. V bazénu se potápíš? Já taky. A co ty zdvíháš ručičku, co jsi chtěla říct? Naše maminka nám slíbila, že nám koupí potápěčskou výzbroj. A teď si představte, že byste ani nepotřebovali potápěčskou výzbroj. A že byste se mohli na to mořské dno podívat. Máme takovou knížečku, tady je napsáno, co by se stalo, kdyby. Co by se stalo, kdybych šel na procházku v moři? Co byste tam všechno viděli? Ryby, a všechny ty žralky? No. Chobotnice. Ryby, chobotnice, žraloky, ryby, co ještě? Ryby, štíky. A i dravý ryby. I dravý ryby byste viděli. Ale ještě jsou tam takový různě jiný tvor. No, mořského koníta, nebo co tam ještě jsou? Mořského koníta. Chobotnice. A ještě raka mořského, anebo želvy mořské, kraba mořského a ty želvy mořské. A ještě jsou takové, že se tak znáš. No, jak ty se jmenují? Hvězdice ještě. Hvězdice jsou a meduzy jsou, tak to paní Daisy Mrázková tady napsala a nakreslila. Co by se stalo, kdybych byl na dně moře? Tak se na to spolu podíváme. Viděl bych barevné ryby. Počkejte, netlačte se, tak to potom všichni nevidí. Vidíte, jaký je to barevný rybiček? Viděl bych mořské sasanky, korály. Tak tam rostou takové korálové útesy taky, že? No. A tak se posadíte. Ještě. A kdyby na tom mořském mě třeba byl potopený korál? Koráva se už jednou viděla. A když je potopený v moři, co tam všechno v takovém korálu může být? Piráti už nejde, když je to na dně mořském, ale něco tam po těch pirátů. Zlato a všechno. Drahokamy. No, víte, co my teď uděláme, ať se trošku protáhnete. Vy se postavíte. A budeme po tom mořském dnu chodit. Budeme se kolem sebe dívat. A já vám vždycky řeknu, co na tom mořském dně jste, ano? Tak si chodíte a jste na tom mořském dně mořští koníci. No, tak zkuste, to se asi hýbou mořští koníci, jak ho obsahy pod ně mořské. Zkuste to. Nebojte se. Tak a tady zase pojďte skákat. Tak a jak se na dně pohybují žraloci. No, páni kluci, no tak to zkuste plavat jako žraloci. Ti se nic nebojí, těch je všude plno a cení zubiska. Pořádní žraloci tady musíte být. Tady honíte rybičky, joj, joj. A jak asi plavou ty modusky? Se tak znáším, protože je ta voda nad náš. Já jsem to viděla u těch
No, zkus to. A teď si představte, když tam přijdou veliké vlny a veliká bouška a vy jste takové hejno rybiček a teď to s váma na jednu stranu. No, zkuste, zkuste takhle se honíte a rybiska na jednu stranu. A zase přijde velká vlna a zase šup na druhou stranu. Píš si, no tam nevíš, protože tam už na tom boku být, a ty seš tady taky možná. Tak, jedna paní spisovatelka, která se jmenuje Olga Hejná, se seděla na břehu mořském, dívala se na to moře, dívala se a vymyslela pro děti Boha. A vy teď budete hezky potichoučku sedět. Já vám tu pohádku přečtu. Třeba si potom na tu pohádku zahrajeme, když budete chtít. Bylo jedno moře, a to bylo moře žraloků a zubatých pilounů. Ti se tam veselili od rána do večera, od večera do rána, a moře křičelo, pralo se a tlouklo do kamenu a do mraku. Byl to takový rváč tohle moře, křikloun a zlostný. Vidíte ty zubiska nadroušené, vidíte toho pilouna, jaké má nosisko. Tak si zase hezky sedněte. To se žralokům a pilounům, co mají huby jako pila, těm se tam líbilo. Ale jednomu malému, něžnému mořskému koníčkovi tam bylo masu. Bylo mu úzko, když se to moře tak válelo a ječelo. Kdybych si tak mohl udělat jiné moře, řekl jednou koníček, hezké, milé a veselé. A mořská jeha, která to uslyšela, si vzdychla, aby zpívalo a dívalo se stříbrným okem z hůru. A malá mořská hvězdice, která smutně zářila v hloubce, přispěchala a povídá, pojďte, uděláme si takové veselé moře, to je třeba malinké, jen když bude hodné a milé. A tak vzali mušličku, tu nejpětnější, jakou našli, s růžovým zoubkováním po okrajích a řekli, tohle bude kolíbečka. Vymijeme ji, nachystáme ji pro to mořské děťátko, bude tam hajet a až vyroste, přendáme ho do větší mušle nebo do nějaké velké škebe. Vydrhli mušličku mořským pískem, aby byla čistá, vyslunili ji na sluníčku a když do ní spadla první kapka deště, naklonil se k ní koníček a řekl, vítám tě, malé moře, protože ty jsi od teďka naše mořské děťátko. A kapka se hned v kolíbce zatočila, zavrtěla, podívala se na všechny pěkným jasným okem. Já vám tu pak ukážu, ne? Mušlička, a vidíte tu malou kapičku, a tady je mořská, a tady je hvězdice, všichni to uvidíte. Nemůžeme na nikoho zapomenout. Vidíte tady v té růžové mušlice, jak si sedí to malilinkaté, malinké moře. Máme vlastně maličké moře, radovala se hvězdice. Já ho pohoupu a já mu ušiju šatičky, řekla jeha, navlekla si slunečnou nit a šila a moře přijímalo a sotva zavrnilo, už tu byla hvězdice, zpívala mu u kolena. Neplač ty mé malé moře, celé v mušli skryté, koníček je tady s námi. Spinkej moře pod hvězdami, ničím nepřikryté. Mořská jehla nitky chystá, bude tišit šaty, z vlny modré, z pěny bílé, aby si moře, moře milé, nebylo nahatý. Taková byla hodnota mořská jehla. Tak moře rostlo, spalo, culilo se, mlelo sebou v kolíbce a pořád s ním bylo dost práce. Jednou řekl koníček, teď se dívej, malé, milé moře, naučím tě tančit. A točil se lehce a zatančil tak dojemně, jak je mořský koník. Podívejte se, kolik toho natančí. Třeba až si budeme hrát na mořského koníčka, abyste věděli, jak
to je, když mořský koníček. Tady, no a to je všechno ten koníček, to je, každou chvilku je jinak otočený. To je pořád ten jeden koníček, který tady tancuje. Aby udělal malému moři radost. Tak už dost koníčku. A koníček šel a přinesl červené korálky, aby si zase moře mohlo chvílku hrát. A tady si hrál s hvězdicí a s korálky. A bylo veselé. Moře se posadilo v mušli, popadlo korálky a výskalo si radostí. Pak je začalo rozhazovat, smálo se a hvězdice je sbírala, až jí všecko bolelo. Nezvedenec brušela na oko. A to budeme všichni kolem něho skákat? Vzal korálky, navlékla na nitku a za nějaký čas už moři žádná mušle nestačila. Jezdilo v ten největší jako v kočáře, dívalo se tady do dále, tančilo a zpíval si. Pořád se dívá, kdo ví kam. A myslí si, kdo ví co. Stěžoval si koní. Když mu to řeknu, jenom se směje. Vidíte, jak už vyrostlo a jaký má, jakou má čepici jako parník. A tady ho táhnou rybičky a on si tady jezdí. Ale už je dost velký. Už to není takové to malilinkaté moře, s kterým si koníček a jehla a medůzka a hvězdice hrály. Jak to jenom dopadlo. A jednou mořská jehla a hvězdice byly právě na procházce a mořský koníček se šel pást. Stalo moře, zvedlo se přes bílé okraje mušle, zaplnilo celý prostor a vplynulo do moře bouřek a zlostí. V tu zránu z nich bylo jedno veliké, široké moře. A bylo to moře žraloků, vyměřených koníčků a moře vzteku i malých hvězdic. Když se koníček jela a hvězdice vrátili, smálo se kolem všude jedno jediné veliké moře. Už nám vyrostlo, vzdychl si koní. Co teď budeme dělat? Ale pořád bylo co dělat, protože od té doby bylo moře jednou vzrostné. A pak zase hodilo a veselé. A to vždycky přibělo, aby mu mořská jeha zašila roztrhané krajky pěn a přišila záplaty na potrhané vlny. A zatímco se na vodu spouštěly lodě a vydávali se na cestu po moři, zpívala mu tiše malá hvězdice. Neplač ty mé velké moře, když si v muši skryté. Koníček je tady s námi. Spinkej moře pod hvězdami ničím nepřikryté. Mořská jeha nitky chystá, spravuje ti šaty, z vlny modré, z pěn bílé, aby s moře, moře milé, nebylo na ha. Tak, a to je ta knížečka, kterou jsme si přečetli. A chtěli byste si na to moře zahrát? Ano. A víte někdo, jak to bylo? Uměl by to teď někdo říct, jak to bylo? Jak bylo to jedno zvrstné moře a jak to ty vodní koničci, jak ono to bylo v té pohádce? Kdo by to uměl povídat? No co se stalo, když to moře tak bouřilo a těm koničkům a medůzkám a jelám se to moc nelíbilo? Co si myslíte? Hodný moře. No a že si to hodné moře? Udělali. Udělají sami. A jak ho dělali to moře? No. Co bylo dál? Jak si s ním hráli? Co dělal třeba koníček? A co mu potom donesl na hraní? Koráky mu donesl na hraní. A to moře bylo pořád takové malinkaté? No rostlo, tak jako rostlo u děti. Vy jste teďka malinkatí a potom budete velcí jak tatínek a maminka. Tak to moře taky rostlo. No vidíš, a to moře taky rostlo. A co se potom stalo, když se museli jít koníček napást a všichni odešli? Co pak to malinké moře, které trochu vyrostlo, co udělalo? Když se vrátili, kde bylo? V tom zlostném. A potom tam šli všichni a už bylo to moře, jaké bylo pořád zlostné? Tak jaké potom už bylo? Ne.
Veselé i hodné, tak jak je to u vás ve třídě. Někdy jste hodní a někdy zlobíte. Někdo zlobí víc, někdo zlobí míň. A kdyby byli jenom sami zlobiví a pořád zlobili, tak by to vaše paní učitelka určitě nevydržela. Ale když jsou někteří hodní, tak se to tak střídá a dá se to vydržet. Tak, a my si teďka zkusíme, jestli si dokážeme na to moře zahrát. Tak vy se mějte si zpátky tady tak, ale nemusíte být tak blízko, já už vám nebudu nic ukazovat. Můžete jít i trošičku dál. Já ale nevím, kdo ve vaší třídě je víc hodný a kdo by víc mohl být pilouna, žralok, jestli třeba kluci by byli koničci a medusky a děvčata, že by byli žralci a... Nebo jak to je u vás ve třídě? Kdo trošku víc zlobí? Vidíte, vy jste všichni tak strašně hodní, se to ani nezdá věřit, ale my budeme potřebovat pilony a budeme potřebovat boušky. Aha, každý ukazuje na sebe, jestli je zlobivý, a ne na druhého. Takhle musíte ukazovat prstíkem, ne takhle. Každý musí sám vědět, jestli je trošičku víc pilona, nebo no vidíš, ten se aspoň přizná. Tak, víte, co vy teď uděláte? Vy zavřete oči. A budete poslouchat, které to moře to teď bude, jestli to poznáte z té hudby. Musíme chviličku počkat. Potřebovat, protože my si zkusíme to moře tady udělat s tou velkou bouřkou. No pojďte vy, co se nebojíte. Dělejte se to tak. Tady si vemete předmí. Mořské, všichni. Musí tam zůstat nějaké medusky a nějaké mořské jely a mořské koničci, kteří by potom udělali to druhé moře. Já teď potřebuju takové, ale vás neznám. Já nevím, kdo je takový. Ty budeš taková toto, ty budeš mořská vlna. Tak v tom černém vořisku, ano, tak by dopadl ještě tady kluci. Ty se zhlásil, že jsi zlobivý sám za sebe, tak uděláme pár zlobíků. A ty mořské sasánky a ty mořské jehly, a ti mořští končci si tam zatím sednou. No pánové kluci, ještě někdo, ne? Budete za pilouna, ne? Nebudete ještě dělat někdo takovéto mořisko, které nám zase znovu ještě tady hudbička zahraje? Tak si to vem. Tak, ještě tady máme jedno pilonisko, ano. Toto je taky, no samozřejmě přece. Nebudeme. A teď jsem strašně zvědavá. Tady třeba ještě ještě, to už jsou... Ty už si netroufneš na moře. A tady máme dokonce i holčičku, no to nevadí. Zkusíme si pustit tu muzičku znovu. A vy tady to moře, které pořád křičí, to pilonské moře, počkejte, já vám to přečtu, jak ono to tam v té knížice bylo. A vy si zatím sedlete. A dívejte se, jestli se vám to moře bude líbit. Vy nesedejte, kdepak. Bylo jedno moře a to bylo moře žraloků a zubotých pilounů. Ti se tam veselili od rána do večera, od večera do rána a moře křičelo a pralo se a plouklo do kamenu a do mraku. Tak. A teď si tu muzičku pustíme a zkusíme, jestli uděláme takové moře, které se hrve a bouří a křičí. Jenom jak se nám podaří tu muzičku chytit.
Tak, a už můžete tady dělat, ale tam na ten randiček, tady je to studené, tam nesedí. A to moře bude před váma a bude čekat, až zase přijde taková muzička, abyste zase udělali to zelé pilonské moře. Ale byste měla si stejný moc hodní pilon. Tak. Se pořád dějí. A teď se podíváme, jak to bylo dál. Líbí se vám takové černé pilonské moře? Vám se líbí? A jo, pak to bylo v knížečce. Podíváme se, jak to bylo v té knížečce. To se ví žralokům a pilonům, co mají huby jako pila. Těm se tam líbilo, ale jednomu malému, něžnému mořskému koníčkovi tam bylo moc smutno. Bylo mu úzko, když se to moře tak válilo a ječelo. Kdybych si tak mohl udělat jiné moře, řekl jednou koníček, hezké, milé, a veselé. A kdo pak bude ten mořský koníček? Tak. Já. Kreslíš pravdě. Jej, ty prstičky, já nevím, jak je tam dostaneme. Takové malinká. Jak on ten mořský koníček, jak on takhle zhousá. Tak. A pojď se mořský koníček. Jak on to ten koníček řekl? Co on to říkal, ten koníček, tak může říct tam a těm ostatním. Říkal si nožku, nožku? Já jsem si udělal jiné moře, veselé. Než je tam to černé, že? Mm-hmm. A co tam bylo dál? A pak tam byla mořská jehla. No pojď mořská jehla. A ta mořská jehla říkala taky něco. Co bys tak pasověká, jaké bys chtěla mít to moře? Hodné a veselé. Tak to řekni těm ostatním. Hodné a veselé. No ale potom tam byla mořská hvězdice. A kdo pak bude ta mořská hvězdice, která to všecko vymyslí? Hm? Kde je ta mořská hvězdice? To může být i kluk? Taková je pěkná. Nebo si budeme muset půjčit tamhle od žraloků? Půjdeš vy? Tak. A půjď si, protože ta mořská hvězdice to všechno vymyslela a všem řekla. Řekni jim to ale nahlas. Pěkně si je všichni pozví. Pojďte, uděláme si hezké a veselé moře. Tak a co vy ostatní uděláte si to moře? Nebo si ho neuděláte? Uděláme. Uděláte, ale tam ti jsou takový dělačky, nevím. Tak a teďka udělali co? Vzali si tu nejhezčí růžovou mušličku a běžte tam honem udělat kolíbečku a to můžete všichni si sem přijít pro nějaké vlnky.
protože kolem té kolíbečky uděláte krásné moře, aby se mu tam líbilo, to musíte udělat hrozně hezonky. Bílé pěny ještě, takové pěny. Ale tu mušličku tam musíte udělat tak, aby byla kolíbečka, jak pak by tam to moře v tom, v té kolíbečce spalo, když je to jenom takové. Kde máme tu hvězdici? Podívej se, udělej z toho kolíbečku se. Takovou pěknou, tak, aby tam mohla přijít, no. A ještě mu tam dejte kolem krásné vlně, aby se mu tam hezky spinkal. Tak, a jak pak to bude dál, jestli si to někdo pamatuje. Ještě tu mušličku vydrhli pískem, vyslunili na sluníčku, nebo se může žít přes vodu. A ještě si to tady můžete líp udělat. No, neboj se ještě tady tak trošičku. Už je, už je to v pořádku. Tak, když je to v pořádku, tak je to dobře. A co se stalo? Tak. Vydrhli mušličku mořským pískem, aby byla čistá. Vyslunili ji na sluníčku. A když do ní spadla první kapka deště, řekli, vítej, malé moře. Tak ho všichni přivítejte. A všichni si ho tam ještě přivítat. Běžte, podívejte se, sedněte si k němu. A dívejte se na něj, jako je, jak je krásný. Protože teďka mu budeme říkat tu kolébavku, budete to po mně opakovat. Neplač ty, mé malé moře. Neplač ty, mé malé moře. Říkáte to jemu. Celé v uši skryté. Celé v uši skryté. Koníček je tady s námi. Koníček je tady s námi. Spinkej moře pod hvězdami. Spinkej moře pod hvězdami. Ničím nepřikryté. Ničím nepřikryté. Mořská jehla nitky chystá. Nitky chystá, bude ti šít šaty, bude ti šít šaty, z vlny modré, z pěny bílé, a ty s moře, moře milé, moře, moře milé, nebylo? Nebylo nahatý, to už jsme si přece říkali, tak. A teďka, jsme se dívali, jak krásně tomu moři tančil koníček. Vy mu zatancujete všichni, i ty vlnky, i ty rybičky, i ty medusky. Krásně mu zatancujte, ať se raduje. Já jsem tam pane lidi. Tak. Potom nám moře trošičku provitře. A jednou všechny medusky a všichni koníčci museli jít pryč, museli se jít na pás, až je až tam dozadu. A tam zadu si sedněte. A tam zadu do večera. Tak. Ale co se stalo zde? Ilouni už se probudili, vzali si své vlny. A začali si tu spolu hrát. Je nějaké jiné moře. Koničci a medusky jsou pryč, já se tam jde podívat. Můžete mu hodat nějaké skluzavky a houpačky, aby se mu to líbilo. Můžete třeba dva vzít dohromady, tady se pohlepá. Čiu, tady je to veselé. Tak, tak, tak. Mořisko a teďka udělejte velikánské vlny. Uch, to už je až trošičku moc na mě. Haló, koničci. Halo, medusky, honem si ven, si na vrnky a honem si pojď. Ne, já se by tady také, ale pojďte za mnou, no. A vemte vrnky tam a vemte mušličky a udělejte jedno velikánské moře, které bude tančit a hrát si. Tak a pořádně, a to bude takové moře, že bude chvilku divoké a chvilku tiché.
udělejte teď společný obrázek, aby tam byly i ty černé vlny, i ty něžné pění. Zkuste mu tady dohromady udělat, jako kdybyste ho namalovali tady pěkně. A potom tu to naše malé moře, dejte do prostřed posadí. Tady ještě je nějaká krásná vlna. A dáte tam i ty rukavičky, které máte, ty jehly a ty koníky. Ale vy to děláte tak, že na jedné straně jsou pilouni a na druhé to hodné moře a tak by to nemělo být. Mělo by to být tak pěkně do sebe zamotané. Ne, aby byli všichni zdi pohromadě, nebo ti vodcí a ti vodní někde bokem, no. Jedno veliké překrásné moře. A i tu jehličku tam někde dej, ať ona tam hlídá. A kde máme malé moře? Tu kapičku deště, která byla. Tu taky někdy do moře. Tak si taky pěkně do prostředí. Aby se mu tam vyzbělo. A bude si chvilku hrát, a když se mu neskývá ukolébavka, no? Pěkně si ho tam dej. Tak, a pojďte se podívat. Jojda, uklouzli jsme na vlně. A nestalo se nic tomu malému moři? Nestalo, děce. Tak, a vy si teďka na chvilku odpočnete, nebo se nasračíte. A potom si budeme hrát dál. Takže uděláte jim nějakou pauzičku, malinkou, to by se na chvilku přerušilo. Protože nás čeká hrozně těžký úkol. My totiž budeme teď jako maminky a tatínci. To vy víte, že to je opravdu těžké být tatínek a maminka, že? Protože musí vychovávat děti. A vzpomínáte si, že tam vlastně to moře mělo tři rodiče, že? Mělo mořskou jehlu, koho ještě? Ten koníček a ještě ta hvězda. Všimli jste si, že taky hned, jak ho přestali chvíličku hlídat, tak hned uteklo mezi to žraločí moře, že pamatujete si. No a teďka já zkusím jít si, kdybyste byli rodiče. Já tady mám takové malé mušličky, krásné. Ještě zůstaňte si. Já tady Petruška si první vyber mou polídošku. Petruška, že? Já ti do ní dám takovou malou kapičku, jako zrovna tak, jak to udělali hvězdice a koníček a jehlice, že? Že čekají na tu kapičku. A ty si tam vezmeš do toho vodu, nebo to takhle, to si aby se nevylila. Tak, ten Petruško vstál, protože teď to bude hrozně těžké, teď se dívejte, jestli se to Petře podaří. Teď takhle budeš muset všechny tady ty překážky takhle přejít pod se mnou. Tak opatrně, jako když tatínek a maminka taky vám musí všechno vysvětlit, ukázat. Je, počkej, to by možná bylo lepší, kdyby tam ukážet. Tak, a co udělalo moře? Výborně, krásně se ho ohlídala. Krásně, tak ho tady dáme teďka do mateřské školy. Tady se o něj teď pak do paní učitelky stará, tak jestli potom pro něj přijde. No? Tak zkusíte to taky jako Petra. A budete dávat veliký pozor. Víte co, ale tady by možná bylo opravdu lepší, abyste šli dolů a pak teprve nahoru, ano? A pořád ale dávat pozor na to moře. Tak zkusíme to.
stejná řekně Hanička, že? Hani, tak si pojďte vybít, a pojď za mě, vyber si tady polivečku. A ti jdu dám papičku, vyber si. Aby pojďte za mnou. Vás já ještě vyhrám. Máši, že pojďte do kolíku. Vypadáš jako jednolitý tatínek. Pátrněj. Zdočí to může. A ty, jak se mluví? Gracias.
ve školce jsou hodní. Jsou Petrou hodní a se tam hodní Marička, kde si ho víš, máš? Každá je nějak jinak hezká. Tak, a teďka hezky pojďte. No, a necháme tady čekat kolíbečky, až půjde domů ze školky, aby si zase mohla vrhnout do své kolíbečky. Tak, posaďte se zase tady ke mně, protože teď přijde něco. Teďka si uděláte nejenom moře, ale uděláte si rybičky, chobotnice, medusky, všecko. A my je potom tady, jak máme ty kolíčky, pověsíme a budeme tady mít jedno velké krásné moře. Ale podělte, budete mít papíry, ale co budete mít hlavního, to vám vysvětlí Jamilka, ukáže, co budete mít hlavního každý. Vy už budete chodit do školy za chvíli, já a maminka určitě vám bude dávat do takového sáčku s kvačí. A podívejte se, když já udělám maslík, ještě třeba, co by to mohlo být? Je to něco, co by mohlo být v moři? Spíš než chobotnice, by to mohlo být. To mohlo být. Rybička, že jo. A když bude mít velkou a bude velká, tak může být klidně velrybá. Ale možná by právě potřebovala nějaké očičko. Očička, a na my tady máme barevné papíry a lepidlo. Tohle lepidlo, byste se neměli moc zamatlat, že? Ale tohle je dobré lepidlo, protože podívejte se, ono udělá jenom úplně takovou malou tečku a to úplně na to očičko stačí. Že když tady a tady můžete udělat třeba, že bude mít takový ocásek barevný. Tady mám taky políčky. A nepotřebujeme... Tak dáme si to do prostředí. Nepotřebujeme nůžky, protože vy to budete vytrávat. A jak jsou ty stolečky? Tak na tom stolečku, a my vám dáme víc, ty lavičky, tak každý si za tu lavičku sedne, klekne si a na té lavičce si to bude letět. Tak, ale ještě vám dáme tak máte všichni, kde pracovat. Ještě vám dáme i takovou nějakou větší. A myslíte, že by někdo uměl zvězdit, který tady máme takové krásné štěky? Nebo chobotnici. No, radši si to dáme trošičku ještě sem, aby jsme tam nešlapali po našem malém moři. Tam si někdo může to jít, tak to dáme trošičku. Tady. Ocásky, očička. Všechno budete vytrávat. Máte každý sáček? Ale nemá každý. Tak. Tak když už máme takový krásný
taky něco byl. No, potom když kluci pro mě svoji rybičku, tak můžou udělat velikou rybičku taky, nebo velikého pilouna. Já mám na rybičku. No na velikou mě Mě posudovat nemůžu.
No, ta by mohla být ta hvězdička. Tady se hodí tu červenou. Děca už je, tam už se můžeme pomusit, že? Ale ona už je jedna. To je taky krásná, tady je taky jedna krásná. Je, ale ani to nebude. Ještě tam letí zrovna. Já bych si udělal ještě. No a tady jsou takové krásné osa. Je, tady je krásná, podívej. Tu už, ano, ještě na dostane očičko, tak už můžeme pomoct. Ještě uděláme. No to máš tady. No já si udělám. Víš co, kdyby si mohla tady z těch třeba si udělat ten Kdyby někdo potřeboval provázky zavázat, tak tady jsou takové provázky. Už máme něco hodného, dívejte se, jak ty mají počásky. No, to je krásně. A teď teda bude mít tam. To je, nebylo k mně krásně. Tak si udělej, no podívej, co tady máme, když se tady musíme. Ne, ne, já to mám dělat. Já se s Tango udělám, nevíte, no, kolik uděláte? Ale někdo by měl taky dát velkýho žralka. To je špína. Žralka je krásný. To je špína. To je špína. To je špína. To je špína. Je grafu. Je dobrý. To se tady počí. Já to taky potřebuji. Mě taky tak podílá. Podívejte, jakou mám tady hvězdici krásně.
Jirku, jak to mají, co? To bychom mohli jít do třeba. Pořád budete mít oči zavřené. To zase je nic. Dobře, a tady toto? Já myslím, že to stačí ti to? Jo. Tady toto? Jo, stačí. Tak. Ještě máte oči zavřené. Nevidím. Ještě máte oči zavřené. Nevidím. A vzpomínejte si, jak to všechno bylo s tím malým mořem. Jak bylo moře pilounů a žraloků a jak bylo moře, v kterém byla malá mořská jehla a koník. A jak si udělali malé moře. A jak se potom to moře pilounů a to moře koníčku spolu dohodlo kamarádsky. Tak a teď se můžete podívat.
třeba tam ti dva, co jsou uprostřed, si šli sednout do moře? Vy dva, šupněte si tam, když se nebojíte. No, ještě si tam sednout. No, Lub, jeden. No, běž tak. Tak to už je vás tak dost, potom přijdou další. A potichoučku nám bude hrát, potichoučku nám bude hrát. Sedněte si. A my jim budeme dělat moře, ano? Tak a zase se utěšíme a ti čtyři budou zpátky a budou tam jiní. Tak to se ještě bude koupit. Ještě jde může jít. Tak a zase nám bude se honce. Nebude se rozlučte se s nimi.